Čau, minulý týden jsem udělal video na Prime. Teď mi napsal kámoš z Anglie, že ty flašky jsou fake. Americká flaška má takový vlnky. Anglická je takhle trošku skosená. Jak můžete vidět, tak to není ani jedna. Pravý spodek flašky. Tenhle vypadá takhle. Takhle vypadají pravý flašky z Anglie. Pokud máte zájem o pravý Prime z Anglie, můj kámoš vám ho pošle. Proklikněte se na můj Instagram, napište mi a pošlu vám jeho kontakt. Čau!